podnět. A prosím, abyste, že se pojeli s vámi stranu, mohli jsme začít s jednáním. Takže vítám všechny přítomné členy zastupitelstva, ředitelé, ředitelů příspěvkových organizací, mateřských škol, základních škol, všechny hosty. Říci, že celé jednání se nahrává na mikrofon, proto každý, kdo bude chtít hovořit, tak nechť prosím hovoří na mikrofon. Pokud někdo bude chtít, aby jeho vystoupení bylo doslovně uvedeno, tak nechť na to prosím upozorní předem. Návrhy usnesení, pozměňující návrhy, prosím podávají tady prostě potom písemně na žlutých formulářích návrhovému výboru a rovněž tak všechny interpelace podávejte prosím písemně na zelených formulářích. Občané, kteří mají zájem vystoupit do diskuze, bych požádal, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizačního administrativního oddělení u prezence, a to předložení občanského průkazu nebo výpisu z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávaným bodům prosím podávejte v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je u prezence. Konstatuji, že jsme usnášení schopní. Dovolím si navrhnout na ověřovatele zápisu pana zastupitele Marečka a pana zastupitele Zobala. Hlásí se k ověřovatelům zápisu pan Patřil, ano. Ano. Takže pan Luňák, ano. Že bych poprosil o to být ověřovatelem zápisu. Dobře, takže budeme nejprve hlasovat o panu zastupiteli Murňákovi, poté o panu zastupiteli Marečkovi a poté o panu zastupiteli Zobalovi, o každém zvlášť. Takže nejprve bychom hlasovali o panu zastupiteli Murňákovi. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 19, proti 1, zdrželo se 11, takže byl schválen ověřovatelem zápisu. Dále o panu zastupiteli Marečkovi. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? 32 pro a u panu zastupiteli Zobalovi 0 pro, proti zdržel. Takže byly schváleni 3 zastupitelé ověřovatele zápisu. Dále složení návrhového výboru bych si dovolil navrhnout pana zastupitele Prahuze, pana zastupitele Bubisuda a pana zastupitele Krejčíka. Pokud nejsou žádné protinávrhy, hlasovali bychom jako o celku o těchto třech jménech. Nikdo není přihlášen, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Požádal bych, aby členové návrhového výboru zaujali místa u stolku návrhového výboru a hned po jejich usednutí budeme pokračovat v jednání. Thank you.
takže vidím, že návrh výboru již je na místě. Přikročili bychom o hlasování programu. Máme zde program, který schválil rada městské části, a zároveň je zde návrh bodů od klubu Zelených a Pirátů. Nejprve bychom hlasovali o zařazení tohoto jednoho bodu, který v případě jeho zařazení bych si dovolil navrhnout v rámci pak celého programu jako první, aby byl první bodem a celé by se to posunulo. Paní zastupitelka Drhová k programu. Dobré dopoledne. Já děkuji panu starostovi za tento návrh, který jsem chtěla navrhnout vlastně to samé, jestli bychom mohli na začátku hlasovat o bodu. My jsme vlastně ten bod navrhli z toho důvodu, že při sledování usnesení rady městské části nás překvapilo, že vlastně rada bez nějakých dalších podmínek nebo nějakých výhrad vlastně dala souhlas, bezvýhradný souhlas ke směně pozemků v oblasti mezi Luka a Užiny, kde víme, že se plánuje masivní prostě zástavba, proti které už se tady mnoho let protestuje, lidé ji tady nechtějí. Vidíme také, že to je obtížné z hlediska nastavení územního plánu, a právě proto jedna z možností vůbec vyjednávat o tom, zda tady nějaká zástavba bude, jak kapacitní, co to přinese v městské části, tak si myslíme, že měla proběhnout přesně v tomto bodu. Proto vidíme... Děkuji, jenom aby jsme dodrželi jednací řád. V souladu s jednacím řádem se o bodech zařazených do programu hlasuje bez rozpravy, čili není možné bod uvádět. Toto je potom k tomu jednotlivému bodu. Nicméně chápeme, proč je zde ten bod navržen, je to tam popsán, ale chtěl bych jenom, abychom jednali v souladu s jednacím řádem, čili je to bez rozpravy. Jo, děkuji. Pan zastupitel Zeman. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Začali jsme v porušování jednacího řádu, takže jsem chtěl upozornit na to samé, co říkal už jenom pan starosta. Děkuji. Pan zastupitel Zeman k programu. Děkuji. Takže první bychom hlasovali o zařazení bodu od klubu Pirátů a Zelených. Víme, o čem hlasujeme, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat, kdo je pro zařazení tohoto bodu. Proti, zdržel se. Děkuji, pro 32. A teď bychom hlasovali, takže bod je zařazen, a teď bychom hlasovali o programu jako celku, tak jak byl navržen radou, s tím, že bude jako bod číslo 1 schválený bod klubu Pirátů a Zelených, a celý program se potom posouvá o jeden bod vždycky. Budeme hlasovat po zazvění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, čili program je schválen. V tuto chvíli otevírám bod stanovisko pro hlavní město ke směně pozemků Točná archeologická Mukařovského, a prosil bych o úvodní slovo předkladatele, to znamená paní zastupitelku Drhovou nebo pana zastupitele Murňáka. Takže děkuji za slovo i za schválení projednání tohoto materiálu. Já už jsem to teda vlastně začala říkat v tom předchozím bodu, čili jenom zopakuji. Viděli jsme jako důležité, aby zrovna k takovému rozhodnutí se mohlo i zastupitelstvo vyjádřit. Navrhli jsme vlastně tedy revidovat to kladné stanovisko rady městské části. A předtím, než městská část
vydala nějaké stanovisko, tak vlastně vyhodnotit dopady tohoto rozhodnutí na další rozvoj této oblasti i s nějakými možnostmi právě dalšího vyjednávání, podmínek a tak dále, aby prostě jsme v tomto se snažili využít maximálně všechny možnosti, které budou možnosti případné zástavby v této oblasti a negativní dopady na život občanů v této oblasti vlastně, tak aby se to minimalizovalo. To je základní podstata toho návrhu a vlastně předpokládáme, že po zpracování tohoto vyhodnocení se vrátí nějaký návrh na zastupitelstvo, kde bychom se k tomu ještě vyjádřili. Děkujeme. Tak já děkuji za úvodní slovo. Poprosím pana zastupitele Zemana. Nevěří, já se všichni tady vědí. Já tam nedal souhlasné stanovisko, tak jsme také dala, ale s žádostí o zachování některých parkových úprav nebo tak nějak, což je termín, který je možná jako nepříliš určitý. Teďko, myslím, v pondělí stanovisko poněkud přitvrdila s tím, že tam žádá důrazné zachování stávajícího účelu pozemku, což považuji za kladné, za pozitivní. Otázka je, jakou volit přesně taktiku, jestli ta zůstat u toho skloniska, nebo jít ještě tvrdějc a například opět zastupitelstvem. Potom je všechno. Děkuji. Já bych k tomuto chtěl říci jedno. V zásadě asi všichni napříč politickým spektrem se shodneme na tom, že pokud dojde ke změně toho pozemku, tak bychom chtěli, aby na tom místě, které dnes územním plánem je možné zastavět, aby vznikl park. Na tom se asi shodneme všichni. Můžeme se bavit o tom, jak by ten park měl vypadat, jestli stromek má být takový nebo makový. Nicméně chtěl bych zdůraznit, že my dáváme pouze stanovisko, ten pozemek není náš. Jsme jedním vlastně z účastníků, který vydává stanovisko. Stanovisko vydává TSK, stanovisko vydává majetkový odbor hlavního města a my jsme dostali dotaz, zda bychom souhlasili se směnou. Je možné samozřejmě nesouhlasit s touto směnou, ale po zkušenostech vím, že jsme jedni z účastníků. To znamená, že se může stát na radě hlavního města, a často se to již stalo, že přestože jsme dali nesouhlasné stanovisko, tak rada hlavního města souhlasila se směnou, s prodejem různých pozemků a podobně, čili nepřihlédla k našemu stanovisku. Proto jsme zvolili taktiku takovou, že chceme, aby v případě, že dojde ke směně, aby tam vznikl park. To bylo první usnesení rady městské části. Nicméně uznávám, že někomu, kdo se na to dívá zvenčí, se nezdálo to usnesení dostatečně důrazné. Proto jsme přijali ještě jedno doplňující usnesení, které máte na stolech a v zásadě zní, že souhlasíme se směnou pozemku za podmínky, že hlavní město využije všech právních prostředků, v závorce memorandum, smlouva a tak podobně, aby po směně pozemku došlo k vybudování parku na pozemcích změněných dle požadavku městské části. To znamená, že městská část, pokud dojde ke směně, bude tím, kdo bude říkat, jak by ten park měl vypadat. Domnívám se, že toto je dostatečně transparentní, důrazné, dostatečně jasné a myslím, že s tím by nikdo asi neměl mít problém. To je za mě a za radu k tomuto materiálu. Technicky pan zastupitel Zeman, pak pan zastupitel Budňák. Já bych jen udobnostnit si dovolil doplnit pana starostu, v tom usnesení se praví pouze za podmínky. To znamená, tam je ta naše podmínka zcela bezvýhradná. Děkuji, pan zastupitel Morňák. Dobrý den, já bych se chtěl vlastně zeptat, já jsem z vašich článků ze stopu vyrozuměl, že jste vlastně proti výstavbě Alfa a z toho počítám, že jste je proti výstavbě vlastně následujících objektů Beta, Gamma, Delta, tak mě zajímalo vlastně, proč umožňujete vůbec ten pozemek vlastně směnit, aby vlastně tam mohli vystavět, že to je jediná naše co jako samospráva můžeme ovlivnit, když nemůžeme ovlivnit pořádně územní řízení a státní správy, proč jim tohle to umožňovat. A ještě mi připadá, že ten pozemek hlavně se s ním
zesměňuje za zeleň, která je daleko hodně levnější podle cenové mapy. Ale není vyřešená ani ta točná, vlastně není vyřešená ta stanice, odkud budeme jezdit autobusy na škole v přírodě a tak dále, nebo parkovat auta v době zimní údržby. Tohle vůbec není vyřešeno, tak jestli můžete odpovědět na to. Takže znovu, my nic nesměňujeme. Ten pozemek není náš, my dáváme pouze stanovisko. Můžeme dát stanovisko, že nesouhlasíme, ale po zkušenostech vím, že se pravděpodobně může stát, že hlavní město a náměstkyně Kolínská, která je za zelené, věřím, že ohlídá to, aby tam ten park skutečně vzniknul. A my to tak chceme, aby tam vznikl park. O žádných projektech Gamma, Delta, já nevím, jaký hovoříte, nic nevím, protože my tady žádnou žádost o něco takového nemáme. Máme pouze žádost na bytový dům Alfa, s kterým dlouhodobě nesouhlasíme. V minulosti tady byla žádost na výstavbu nad zimním stadionem. S tím jsme nikdy nesouhlasili, požádali jsme o změnu územního plánu na zeleň. Soud, nejvyšší správní soud toto shodil a zamítnul s tím, že územní plán umožňuje tam stavět, ale žádná žádost tady není. Jediná žádost, o které se můžeme bavit, je, že soukromý investor chce nabídnout nebo dává hlavnímu městu pozemky v zelení nad zimním stadionem a chce pozemky, které jsou územním plánem určeným výstavbě, a my říkáme jako jedni z účastníků, že souhlasíme s tou změnou pouze za podmínky, že na těch pozemcích, které získá ten soukromý investor, vybuduje park. A hlavní město nech ohlídá, aby ten park tam vzniknul, ať to ohlídá právně, a ať i samospráva, to znamená vaši zástupci, vaše paní náměstkyně, ohlídá, aby to tak skutečně bylo, toť celé. Pan zastupitel Moňák technicky. Já nevím, co nevíte, ale tady žádosti o tu směru pozemku je vyloženě napsáno, že prostě, že je to napřipravovaný projekt Výhledy Luka, bytový projekt. Tento pozemek, který chtějí směnit, není, nebo nemám informaci, že by měl sloužit nějaké výstavbě, žádná žádost na tom pozemku výstavbě není a my nic neměníme, ale v případě, že by mělo dojít ke směně, tak na tom pozemku chceme park, to je celé, nic jiného zatím nehledejte. No, myslím ten navazující pozemek nad tím, že tam bylo tu výstavbu a tady vyloženě o tom píšou, že tam mají zájem vystavit. Ale možná zájem mají, ale my tady nemáme nic, že by skutečně se něco předložili. Já nevylučuji, že se něco nepředloží, ale to předloží na svých pozemcích. To požadí na svých pozemcích. Tady se bavíme o pozemku, který patří hlavnímu městu a my chceme, že v případě, že hlavní město ho změní, aby tam vznikl park. Pan Murňák ještě technicky. Děkuji, paní zastupitelka Delová. No, já bych řekla pravdu, úplně právě nerozumím té taktice, protože my skutečně napříč jako volebními politickými kluby si myslím, že se v zásadě shodujeme, že žádnou masivní výstavbu v oblasti Lužin, Luka prostě nechceme. Tam veřejnost se opakovaně mnohokrát prostě vyjádřila formou petic a tak dále. Pravda je, že možná tady není žádný jako oficiálně podaná žádost o zahájení územního řízení. Tam. Ale zároveň všichni víme, že ta směna se dělá právě kvůli předpokládané další výstavbě a že to, co nás trápí, tak není ani tak ten park. Jako úlitba parkem mi přijde vlastně v tomhletom jako takové malé šídko, jo. Protože ten problém je opravdu především v tom, co se tam postaví. A to minimum třeba, co my bychom viděli jako užitečné, aby se začalo vyjednávat o tom, že se to území začne řešit jako celek. Jo. Protože tam skutečně se plánuje, a teď nevíme, co je reálné, 1, 2, 3, 4 nebo 5 bytových domů.
kolik jich bude, jo? Jak velké budou, bude tam nějaká prostě dopravní obslužnost, budeme mít dostatečnou občanskou vybavenost, bude tam dostatek prostě parkovacích míst. Tohle je taková klasická prostě salámová metoda, která se tu prostě realizuje, a já si myslím, že městská část by na to neměla přistupovat, takže prostě souhlasím s tím, že možná tady není teďko žádná oficiální žádost, ale o tom, jaké záměry tam jsou, všichni víme a víme to několik let. Takže proto jsme chtěli požádat, abychom se právě bavili o těch možnostech, jak ty negativní dopady prostě tam eliminovat. Ono se tam asi něco postaví, já nevím, jestli je síla toho v této chvíli úplně tomu zabránit. Ale je možné zabránit tomu, aby tam vyrostly dva nebo pět individuálních prostě věžáků, které nebudou, neprojdou ani prostě EIA, budou postupně se kumulovat ty negativní dopady. Čili jako tady, jestli ještě poslední, ano, městská část je jedním z účastníků, ona to nerozhoduje, ale myslím si, že by městská část měla tohle z toho svého práva prostě využívat mnohem víc a prostě pokud s tím nesouhlasí, nechce tam výstavbu, tak dá tomu negativní stanovisko, protože tak pokud prostě rada hlavního města Prahy rozhodne jinak, no tak rozhodne jinak, ale my prostě to tady nechceme, to je jedna z možností, jak to vyjádřit. Jenom lehká rekapitulace. Je několik možností. Buď řekneme, že nesouhlasíme, to je jedna možnost. Nebo, a to my navrhujeme jako rada, říkáme, že souhlasíme za podmínky, že na tom pozemku vznikne park. Bez podmínek, bez jakýchkoliv podmínek. A nebo neděláme nic. A my musíme rozhodnout, vždycky, když je ta žádost, tak musíme rozhodnout do 30 dnů. Ve chvíli, kdy do 30 dnů se neozveme, automaticky to znamená souhlas. S tím stanoviskem. Čili my jako rada jsme v termínu řekli, že souhlasíme za podmínky, že tam bude park, a ještě jsme to znovu doplňujícím usnesením opentlili, když to tak řeknu. Takže to jsou jenom možnosti, které tady jsou, ale v zásadě se shodneme na tom, že ano, my tam nechceme výstavu, protože ji nechceme, tak na tom pozemku chceme park, jak už jinak to říct, my chceme na tom pozemku park. Pan zastupitel Pastrňák Technický. Dobrý den, já se, vážení kolegové, kolegyně, omlouvám se, že se hlásím hned do prvního bodu, protože fakt teda je to zase zajímavý. Nejdříve bych teda poprosil, ono to technicky, já to jednu úplně, jestli by mohli normálně Piráti a Zelení poslouchat, co jim tady kdo říká. Pan starosta na její dotazy odpověděl už třikrát kolem dokola, furt jim říká, co je to. Další věc je ta, ono by bylo lepší, když chcete to zodpovědět na to, co se ptáte, jděte na magistrát, zeptejte se na magistrátu, když to jsem poslal magistrátu, jsem poslal i vaši kolegové z magistrátu, abychom se k tomu vyjádřili, rada se k tomu vyjádřila jasně, což vám tady už deklaroval pan starosta asi třikrát nebo čtyřikrát, a vy to furt nechcete slyšet, zeptejte se na magistrátu, ať vám to vysvětlí, proč to jsem vůbec poslal a co s tím oni chtějí udělat. Tak, pan zastupitel Nejedlí. Dobrý den, děkuji za slovo, za udělení slova. Já jsem pozorně poslouchal tu diskuzi, byla velmi zajímavá. Ještě bych možná nejdřív poprosil ty technické, když tak použijeme, když nám je zima, když nám moc svítí do očí světlo, nebo když neslyšíme, a ne když chceme vstupovat k vodu. Já jsem si tady vytáhl ten materiál, který je ta žádost v pozemku, a v něm jsem si všiml, že se píše, že směna je navrhovaná tak, aby došlo ke sjednocení vlastnických hranic a hranic funkčního využití pozemku dle územního plánu. V případě realizace směny má investor plán vybudovat na pozemku 2166/44 objekt občanské vybavenosti, jenž by funkčně nazval na parter budov zamýšlených na pozemcích ve vlastnictví investora. Připravovaný projekt Výhledy Luka. Já úplně nerozumím tomu, že se tady říká, že nevíme teda, jestli se tam má stavět nebo nemá, nebo jestli máme dostatek informací. Nicméně, já myslím, že v té radě hlavního města Prahy nesedí jenom koalice, jejíž součástí jsou Zelení Piráti. Zelení Piráti ne ještě, ale také tam sedí ČSSD a také tam sedí ANO. Já si myslím, že to bylo hrozně skvělý. Kdybychom dali radě hlavního města jasnější signál
jakým způsobem chceme, aby se tady naše městská část rozvíjela. Oni možná tu informaci opravdu od vás také nemají a možná by ji potřebovali. Když bych chtěl požádat o podporu těch našich usnesení, které tady navrhujeme. Protože myslím si, že tady opravdu vypadá, že možná se tady rozhoduje s nedostatkem informací a určitě ta naše usnesení by mohla přispět k tomu, abychom ty lepší informace měli. Takže já vám moc rád děkuji. Děkuji, to je hlasovatelný návrh. My samozřejmě nemůžeme ovlivnit to, jakým způsobem někdo o něco požádá. Ve chvíli, kdy nám přišlo z hlavního města žádost o směnu s tím dopisem, který tady máte, že oni tam chtějí objekt občanské vybavenosti, tak my říkáme, žádný objekt občanské vybavenosti. V případě, že změníte, tak jenom za podmínky, že tam bude park. To je jenom znovu. Ale vy jste jasně řekl, že chcete hlasovat o vašem usnesení, to je hlasovatelné, tomu rozumím. Pan zastupitel Zeman. Ano, já vzhledem k tomu, že poslouchám tu argumentaci poměrně pregnantně, tak bych prosil do zápisu akcentaci věty paní Drhové, všichni víme o účelu výměny. Já o žádném jakémsi skrytém účelu této výměny nevím, proti této větě bych se s dovolením ohradil, a znovu opakuji, že toto prosím do zápisu. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Opatřil. Vítám, děkuji za slovo. Já bych chtěl jenom upřesnit, proč tady prosazujeme přijetí jednoznačně zamítavého stanoviska. Je to právě proto, že se obáváme toho stanoviska kladného s podmínkou právě kvůli vymahatelnosti té podmínky zpětně té zeleně. Protože tady sice pan starosta teď zmiňoval paní Kolínskou, která na to dohlídne, ale já se obávám, že paní Kolínská za rok a půl třeba vůbec na magistrátu nebude, budou volby. Budou tam zase úplně jiní lidé a nevíme, kdo bude prostě na pozici a jestli to nebude někdo, kdo bude mít své zájmy v rámci developerů a bude ochoten něco přehlédnout, něco zapomenout. A po chvíli bude podmínka nesplněná a jakým způsobem bude zpětně vymahatelná, toho se opravdu obávám. Děkuji, já pak si musím promluvit, máte víc informací než já, teď udělal jste mi docela radost, když jste řekl, že paní Kolínská už tam nebude, musíme promluvit, máte více informací, děkuji. Nicméně, proto my tam dáváme bez ohledu na to, kdo tam bude sedět, ať hlavní město smluvně ošetří, v případě, že to smluví, tak ať smluvně ošetří, aby tam vznikl park. Bez ohledu na to, kdo tam bude sedět, kdo bude primátor, prostě to je závazné. V případě, že bude docházet ke směně, tak musí být uzavřena něco, smlouva, já nevím, o tom mají právní oddělení na hlavním městě, aby garantovali, že tam vznikne park. Pan zastupitel Zelený, za Zelené nebo? Já tentokrát za sebe. Dobrý den, dámy a pánové. Já jenom chci říct jedno. Už to tady bylo řečeno, vy mluvíte o tom, že zpětná vymahatelnost v tomto případě není. Už jsme několikrát nesouhlasili s tím, aby hlavní město něco udělalo. Přesto to udělalo. A vymahatelnost není. Vlastníkem pozemku je hlavní město. Nás se pouze dotazuje, protože je to na naší městské části. Zda s tím souhlasíme. Já si myslím, že ve chvíli, kdy řekneme dobře souhlasíme, ale ať je tam park, tak to je to nejlepší možné řešení, protože ve chvíli, kdy tam jednou už vznikne na tom pozemku park, tak už to doufejme, ještě se to snad tady nestalo, už nikdo nezmění. Už to zůstane navždycky park. Děkuji. Díky, pan zastupitel Muriák. Já bych chtěl jenom poprosit, aby to, co jsem tady řekl k tomu, lebo bylo i zápisem. Tak, děkuji. Není jiný návrh usnesení, než je v tom materiálu tak, jak je předložen. Návrhový výbor nemá žádné jiné usnesení, takže tak, jak bylo s časovým předstihem předloženo po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Já se nestotožňuji s tímto usnesením, kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 7, 12 proti, zdrželo se 11, návrh nebyl přijat. Děkuji.
Dalším bodem je závěrečný účet městské části Praha 13. Tento bod prošel všemi finančním výborem, radou, je odauditován, je auditorem konstatováno, že závěrečný účet je v souladu se všemi právními předpisy a se všemi normami. Otevírám k tomuto bodu rozpravu pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Čekal jsem tady na tom, pan starosta něco řekne, ale budu se tím asi trošku dělat. Základní parametry závěrečné oči projekt 13 jsou celkem příznivé, ovšem za to některé negativní věci. Počínají nečerpaným projekt na výstavu domů pro seniory, přes značné nevyčerpané částky, zhruba 49 milionů korun, které se vrací do rozpočtového města Prahy, doufám, že se podaří získat pro užití v tomto roce. Podobně některé nevyčerpané dotace některých základních škol a mateřských škol. Celku moc nerozumím tomu, že třeba taková zajímavá akce jako přidala ani kolem nás, se ani na jedné základní škole nezrealizovala. Materiálu se píše, účet je aktivní, ano, účetně aktivní je, reálně ale deficitní. Na druhé straně pozitivní, že dotace z rezerv na provozní náklady činily jen 9 milionů korun, nikoliv pánové 27 milionů korun. Na straně 13 jsem se dočetl, že dotace z úřadu práce na DC 15 nebyly vyčerpány ani v loňském roce, a kdyby to bylo na půl korun, což je docela dost. Ptám se proč. Další věc, na mnoha základních a mateřských školách pokračuje divoké plánování, zejména materiálních nákladů a nákladů na údržbu a opravy. Následné nucené korekce jim pak komplikují život a můžou u Rejpalů zbudovat jistá negativní očekávání. Další věc, z hlediska výdajů zůstává otázka, zda je nutných 7 volných předsedů výboru zastupitelstva. Další věc, strana 71, odbor právní, poskytnutí investiční příspěvky jsou právě dvojnásobné. Tam se, za jaké případy ty peníze byly vynaložené. Za jaké případy. A konečně, výzkum přípravy rozpočtové akce 18, tam se co brání pojmout rozpočet městské části Praha 13 jako participativní. Protože stejně některé ty investice jsou udělané podle výsledků Děkuji. Já myslím, že bude dobré, když předáte návrhovému výboru ty vaše dotazy a my vám na ně odpovíme písemně, protože některé jsou tak konkrétní i z hlediska právního odboru, i z hlediska škol, protože to jsou příspěvkové organizace a nejsme schopni v tuto chvíli detailně odpovědět. Děkuji, pan zastupitel Noňák. Já bych měl dotaz zde, ohledně toho, jak jsem tam našel tom závěrečném účtu, tu závazky ze smluv o poskytování elektrických služeb se zaručeným výsledkem od firmy NSA. Tak zda není možné nějak jako smluvně nějak jinak zajistit, protože je tam 6% úrok. To mi přijde jako dneska docela dost, když my máme na účtech, na našich účtech nemáme skoro žádný úrok, co máme uložený u banky. To bude následující bod, z toho poznáme. Tak jestli tohle nejde nějak smluvně ošetřit. Tak každou smlouvu je možné upravit, ale vždycky jsou na to potřeba dvě strany. To znamená, ta smlouva byla uzavírána v nějaké době, na nějakém peněžním trhu v nějakém čase. Myslím si, že v tu dobu to bylo velmi výhodné a domnívám se, že výhodné je to samozřejmě stále, ale nejednali jsme o tom, že bychom se nějakým způsobem vyvazovali z něčeho takového a ani o tom neuvažujeme. A jestli mě pan Mareš doplní, kdy ta smlouva končí? Vidíme to, já. 2020, čili za 3 roky, ta smlouva končí a v tuto chvíli já osobně nevidím důvod ji nějakým způsobem měnit, respektive neumím si moc představit, že by protistrana chtěla nějakým způsobem jí tu smlouvu upravovat. Ještě poprosím pana Mareše. To, co tady zaznělo, ale to zní trošičku zavádějícím způsobem. 6% úrok je pouze uváděn v té smlouvě, to znamená dvou smluvních stran mezi NSO a městskou částí. Jak jistě víme, a už to tady také několikrát zaznělo, tato smlouva v podstatě
můžeme říct, že trvá z pohledu toho, že NSA plní své závazky, ale jinak NSA svoji pohledávku za městskou částí, a to jistě víte, přeprodala Československé obchodní bance. To znamená, že náš závazek, ten, který je uváděn, už není vůči NSA jako subjektu, ale je vůči Československé obchodní bance. Což je samozřejmě v pořádku, není v tom nic špatného, to je normálně legitimní. Jinak jsem s Československou obchodní bankou jednal o možnosti předčasného splacení a v podstatě je to, bych řekl, víceméně neprůchodné na straně ČSOB. Děkuji. Tak, dále do rozpravy k závěrečnému účtu se nikdo nehlásí, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? 31 pro, děkuji. Bodem číslo 2 jsou rozpočtové změny za měsíc únor a březen. Materiál, který prošel finančním výborem i radou, veškeré změny jsou zdůvodněny v komentářích. Otevírám tomuto bodu rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Pardon, pan zastupitel Petříček ještě, ano, tak ještě. Rozpočtový opatření číslo 16, jedná se o dobrování přechodu pro chodce za těch 850 tisíc korun. Zajímá mě tam, o co se jedná, jestli je to v návaznosti na bezpečnou cestu do školy, co jsme projednávali, nebo jsou to nějaké malé přechody. Myslím, je to docela velká částka na jeden, dva přechody. A druhý dotaz, všiml jsem si, že se rozpočtový opatření 25 přesouvají finanční prostředky na nákup toho dopravního prostředku pro objekt Kozel. Za jakou část to nakonec byl nakoupen? Já jsem se chtěl zeptat. Takže k bodu číslo 16, tam se jedná o bezpečnou cestu do škol, nicméně, to chci, aby zaznělo, po dopracování detailní projektové dokumentace bylo zjištěno, že ta částka bude potřeba ještě vyšší, to znamená zhruba o 700 tisíc korun vyšší, a já jsem žádal tento týden hlavní město Prahu, odbor dopravy, respektive příslušného radního, který má na starosti dopravu, žádost o dofinancování této akce, protože podle detailního projektu nám ta cena vylétla a uvidíme, zda se podaří tuto částku získat, a jedná se přesně o to, o akci v rámci bezpečné cesty do škol. A potom se zeptám, kolik stálo auto? 400 tisíc stálo auto pro Kozel, je to auto z bazaru. Tak, dále pan zastupitel Zeman, ještě technicky. Takhle, jestli to rozumím, tak se na ty přechody, ale 815 tisíc vydalo. Ještě jednou, pardon. Tak už se na ty přechody těch 815 tisíc korun vydalo nebo ne? Nevydalo, je to jenom rozpočtové opatření, aby byly deponovány na příslušné kolonce, ale v případě, že nezískáme ty finanční prostředky od města, tak pravděpodobně by se to nerealizovalo. Dále do rozpravy. Nikdo se nehlásí, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. 23, kdo proti, zdrželo se 10, děkuji. Bodem číslo 3 je informace o zhodnocení peněžních prostředků. Tak, jak jsem zmiňoval už na minulém zastupitelstvu, a vlastně to bylo řečeno i v tom bodu k závěrečnému účtu, situace na peněžním trhu se mění, bohužel v neprospěch střadatelů, to znamená proti roku 2015, je tam rozdíl, v náš neprospěch jsme vydělali o 516 tisíc korun méně. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem poskytnutí dotace, a
atletickému oddílu TJ Sokol Slovuky neplést si prosím s podpalovým oddílem, je to atletický, oddíl podali žádost řádně zdůvodněnou, bez jakýchkoliv úprav, je zde tento materiál předložen, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat, kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 31, 2 se zdrželi, děkuji. Bodem číslo 5 je udělení dotací v sociální oblasti pro rok 2017. Materiál, který prošel sociálním výborem, dopodrobna v tabulkách je popsán, kolik peněz bylo určeno a bylo rozděleno. Otevírám rozpravu. Pan zastupitel Zeman. Návrh dotací vítám. Samozřejmě uvítal bych, kdyby se mohlo rozdělit ještě trochu větší částky, ale částky jsou rozpočet omezené. Děkuji. Dále do rozpravy. Nikdo se nehlásí, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Pod číslo 6, veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace pro středisko sociálních služeb od hlavního města, otevírám rozpravu. Pan zastupitel Lapáček. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem se chtěl zeptat, ono není z toho materiálu, bohužel se patrné na specifikaci toho, oč bude dotovaná služba, tedy pečovatelská služba rozšířená, respektive v jakém rozsahu návaznosti na dotaci bude poskytována lépe či jinak. Děkuji. Prosím pana zástupce Janoše. Tak já pokládám, že ve stejné kvalitě více vidím. Tak samozřejmě potřebujeme více pečovatelek, že jo? Takže čím více bude peněz, tím můžeme víc klientů vybírat. Jakubce, co k tomu chci slyšet? Taky bych uvítal, i kdyby magistrát nám dal víc peněz, ale za fakt pán může víc peněz podělat. Děkuji. Jinak bych chtěl podotknout, že dělám chyby v tom, že čtu čísla materiálu tak, jak byly původně navrženy a je to vždycky o jedno posunutý, čili pak organizační, aby v tom to nebylo zmatky. Omlouvám se za to. Dále do rozpravy, nikdo se nehlásí, budeme hlasovat o bodu 7, veřejnoprávní smlouva poskytnutí dotace, po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 8, smlouva o předkupním právu a smlouva o zástavním právu dům s pečovatelskou službou. Jedná se o to, jak vychází ze smlouvy, která byla schválena, že ve chvíli, kdy dojde k výmazu zástavního práva pro Raiffeisen banku, můžeme uzavřít smlouvu, takže k výmazu došlo, je tam v ukládací části, abych ještě před podpisem dostal skutečně aktuální výpis z katastru, aby tam nebylo nebo náhodou nevznikla ještě nějaká plomba, aby jsme to měli dobře ošetřeno. Otevírám rozpravu, které se hlásí pan zastupitel Zeman. Smlouvy číslo 1, a to bodu 8.1. Tam se píše, tato smlouva představuje úplné jednání ve straně ohledně předmětu v ní obsané a nevěděl tak všechny případné předchozí smlouvy nebo dohody mezi stranami. Tam se nedomáte, že ta původní hlavní smlouva je přestane platit. Rozumím, poprosím jenom pana vedoucího právního. Já se domnívám, že je to tam skutečně jenom technikálie, že kdybychom měli na ten pozemek uzavřenou nějakou jinou smlouvu, nebo i ten Medox měl jinou smlouvu, takže tímto se to všechno ruší a toto nahrazuje, ale poprosím ještě pana magistra Proška na mikrofon. Je to skutečný den, vážené dámy, vážení pánové. Je to skutečně technikálie, protože se tohle slovo nám zpracovala teda právní kancelář. A jedná se o to, že kdybychom měli v předchozích letech, bylo nějakou slovu ohledně
to je, myslím, předkupního práva, čili toho pozemku, tak mezi městskou částí a tím metoxem, po případě mítíkve, takže tato smlouva ty všechny tyto dohody a smlouvy nahrazuje. Oni žádné teda nebyl uzavřený. Tak, ale žádná smlouva není. Žádná smlouva tohoto typu není. Je smlouva o pořízení domova pro seniory, ale tu smlouvu to neruší. To se jedná pouze o smlouvu na pozemky, kdybychom měli nějakou uzavřenou. A to my právě nemáme, proto uzavíráme ten dodatek. A to umíš, že tato smlouva dostává v platnosti na základě? Pane magistře, jenom se ještě zeptám, aby explicitně zaznělo. Předpokládám, že tímto ustanovením se neruší předchozí smlouva o smlouvě budoucí, kterou jsme uzavřeli trojstranně mezi tuším aktivem a medoxem. Ne, protože teď máte dokonce přesně, že tato smlouva představí úplně jiná, nebo pravé. Ohledně předmětu, ohledně předmětu tím popsaného a předmětem je právě to kulturní. Dobře, takže bylo zodpovězeno, děkuji. Poté končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 22, nikdo proti, zdrželo se 9, děkuji. Bodem číslo 9, odejmutí pozemků z naší správy do správy hlavního města. Jedná se o pozemky pod komunikacemi u XX Lucu na Rozhodovské spojice a zároveň v Bavorské ulici. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kde prosím pro, proti, zdržel. Pro 32, jeden se zdržel, děkuji. Bodem číslo 10, smlouva o smlouvě budoucí na věcné břemeno s Pražskou plynárenskou. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Bod číslo 11, smlouva o smlouvě budoucí inženýrské sítě k pozemkům pro Třebonice telekomunikační kabel, nebo v Třebonicích telekomunikační kabel. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je pro, proti, zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Škodní komise, případy projednané ve škodní komisi, dostatečně popsáno, u jaké záležitosti se jedná. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel. 12. personální změna ve složení sociálního fondu zaměstnavatele, taktéž dostatečně popsáno, proč se tak děje. Otevírám rozpravu, je to pod číslo 13. Končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Pro, proti, zdržel. Pro, děkuji. Otevírám bod dotazy a interpelace. Paní zastupitelka Halíkarová. Děkuji za slovo. Já mám dotaz k tomu záměru, který je zveřejněný na webu městské části, to parkové kolečko. Je tam zveřejněn záměr v červenci experimentálně zavést na několika místech městské části to časově omezené parkování, mimo jiné u obchodního centra Použiny. Situace na těch ostatních místech neznám, ale
navrhuji, aby ten záměr byl znovu zvážen a případně revokován, protože pokud jde o to okolí obchodního centra Lužiny, tak si myslím, že to především poškodí obyvatele těch okolních bytových domů. Pokud by potom ten záměr byl zavedený dlouhodobě, tak jediným, kdo bude z něho profitovat, z toho opatření, tak podle mě názoru bude tedy obchodní centrum Lužiny a investor těch nových, že lidé si zvyknou, že vlastně ti středočiši se přesunou na okolní parkoviště, čili omezí možnosti parkování obyvatel v okolních domech. A lidé si zvyknou na to, respektive budou žít mnohem horším komfortu nebo diskomfortu a pak už tady nebudou tak negativně vnímat ten nový režim, pokud budou postavit ty domy, které se mají dostavit. Myslím si, že to není dobrý nápad a pokud je o červenec, tak ten navíc není domím, které by poskytovalo nějaký objektivní obrázek. Já nemůžu, aby se ten záměr, a pak mám tedy ještě otázku, proč ten záměr, proč nebylo rozhodnuto, byl publikován dřív, než bylo možné o něm někde diskutovat, ať na tom veřejném fóru, které připravujete nebo případně zastupitelé. Děkuji, prosím pana zástupce Jaroše. Děkuji, tak ten záměr vlastně vznikl na dopravním výboru, kde jsme o tom diskutovali a samozřejmě, abychom to neděli bez těch občanů, tak proto plánujeme tuším na toho 15. května to veřejné projednání. Jo, to bylo spíš, že jsme indikovali, že bychom tedy rádi to zavedli od toho 1. července. No, jestli myslíte, že budou dovolené, že se tím něco jakoby stíží, to nebude úplně vypovídající. Uvidíme, co vznikne z toho veřejného projednání s občany. A eventuálně to ještě zvážíme. Tam budeme prezentovat vůbec tu myšlenku, ten postup a na podzim bychom potom ještě chtěli udělat veřejné projednání, jak řešit vůbec situaci s parkováním na Praze 13 do budoucna. Dobře, tak já se ujímám řízení, takže další přihlášený je pan Petříček. Dostatečné množství těch parkovacích kotoučů pro občany Prahy 13 a to plánované opatření zavést třeba lokalita změnu režimu parkování. Myslím, že tady jsou informace k dispozici, ale jestli je dostatek. To je jeden dotaz. A ten druhý mám na pana starostu, jestli v poslední době jsme vidíš množí stížnosti na bezpečnost v Třebonicích v souvislosti s ubytovnou na kraji obce. Jakým způsobem hledá vedení městské části posílit bezpečí místních? Děkuju. Tak parkovacích hodin je dostatek, ve stopu bylo uvedeno, že od 1. dubna se vydávají na informacích, já jsem to ještě včera kontroloval, takže skutečně se vydávají. Co se týká Třebonic, tak počkáme, když tak eventuálně přijde pan starosta, ale vím, že už jsme několikrát žádali městskou policii o zesílení počtu kontrol, že se na to občané stěžovali, ale v zásadě městská policie zase můžeme jenom žádat, protože městská policie spadá pod hlavní město. Pokud vám takhle ta odpověď stačí. Pana radního Hadravu, aby na to ještě dohledu, jak tady navrhuje paní kolegyně Plesníková. Díky. Další přihlášení, kolega Urňák. Dobrý den, měl dotaz ohledně farmářských trhů, že zde není možnost zřídit nějakou elektrickou přípojku, protože jim přijde agregát za 6 000 za ten den. Je to ne neekonomický, ale i neekologický, protože tam byl nějaký agregát. V případě, že nemáme ani žádný plnění od vlastně toho farmářského trhu, tak to by mě ještě zajímalo, jestli se uvažuje i o rozšíření jakoby, na další dny toho farmářského trhu, že nepřijde jeden den týdnu celá máma. Co se týká počtu dnů, tak bývá takový úzus, že vždycky je to jenom jeden den, můžeme eventuálně jednat s provozovatelem, zdali by byl ochoten. Co se týká agregátů, tak to je asi technikálie, takže to nějak vyřešíme, odpovíme písemně. Dalším přihlášeným je pan kolega Zeman. Mám stížnost občana, že je na svém hřišti velká ohrada, dlouhodobě parkují i některé autovraky. A nejde mají na to, že strašej, ale to, že zabírají parkovací místa, co na to městská policie. Druhá věc, máme dělat silnici v Praze 13 spoustu, tak jako v podstatě jiný Praze. Klikování ke těm, kdo jsme zamrazu na
konečně velká ohrada na bylém stání a celku na holuby. Tam se, jaká je naděna na nápravu, starostu Jaroše. Tak to je otázka, se omlouvám, já jsem ji neslyšel, jestli byste mi mohli opakovat. První otázka se týká, máme spoustu děr v silnicích Prahy 13. Některé opravy typu flikování, jak jakým už například na konečné odjezdání, konečně velká ohrada na víc zamrazu, jako moc nepomáhají, tam se jaká je naděje nápravu, co se tady dělá. Tak co se týká aplikování silnic, tak samozřejmě tam můžu ukázat Shannon, jak si dopisuju s technickou správou komunikací a s dalšími správci. Pokud je to naše, že jo, tak to můžeme řešit my, ale drtivá většina je ve správě technické správy komunikací. Co se týká těch autovraků, tam jsme opět apelovali na městskou policii, nicméně rezultat takový, pokud vrak má SPZ-ku, není možno ho otáhnout. Vy si myslíte, že by se dali otahovat auta? No. Bohužel, pokud má vrak, byť má propíchané všechny čtyři gumy, je i vykradený, ale má SPZ-ku, nelze otáhnout. Další přihlášenou je paní kolegyně Drhová. Dobrý den, já mám dva dotazy nebo žádosti. Obě dvě vlastně směřují jak na městské části, tak právě na vás, pane místostarosto. Jedna se týká územních studií, o které městská část zažádala. My jsme dostali vlastně na stůl informaci od pana starosty o tom, že městská část podala žádost o zpracování územní studií Lužické náměstí a Adam Čupikču a že bylo odpovězeno tedy, že nejsou momentálně jako kapacity magistrátu pro financovat. Tam je předpokládám nějaký list vlastně územních studií, s kterými se teď roztrhl pytel a vlastně ty naše změny nebyly, nebo ty naše návrhy nebyly vyhodnoceny jako celoměstský význam. Nicméně je tady možnost, a některé městské části už to využívají, že si vlastně pro ty svoje území nechávají, zpracovávají v součinnosti s magistrátem ty územní studie sami s tím, že je tedy z velké části financují, to je jako ta klíčová otázka. Chtěla jsem se optat, jestli rada aby uvažuje o tom právě pořídit ty studie pro Machu Picchu, potažmo třeba pro to Lužické náměstí, které by potom samozřejmě ovlivnily i budoucnost územního plánu v tomto území. Jo? Takže to je jedna otázka. A druhá, jestli můžu rovnou říci, ono se to týká také vlastně rozvoje. Západní město je největší rozvojovým územím na Praze vůbec. Chtěla jsem požádat, jestli by byla mohla rada, případně by nějakým způsobem zajistit prezentaci rozvojových záměrů v tomto území, ať už to je územní studie, nebo vlastně tak, jak se tvoří přípravy pro ten územní plán. A to především s ohledem na občanskou vybavenost, dopravní obslužnost, očekávaný harmonogram těch akcí. Protože ono je to jakoby sice za Jeremiášovou, zdá se to, že to je oddělené jako od Prahy 13, ale bez pochyby to bude mít řadu dopadů prostě na obyvatele a tady je informovanost v podstatě jako nulová. Takže to je druhý dotaz či prosba s tím, že budu ráda za odpověď teď, ale i případně za písemnou odpověď. Takže já odpovím ty dotazy a předám řízení zastupitelstva panu starostovi. Co se týká těch studií, tak samozřejmě alfa omega jsou finance, my se samozřejmě tím můžeme zamyslet, ale to se musíme podívat, jak jsme na tom finančně v rámci rozpočtu městské části. Dobře, tak jsme na tom špatně. Paní zastupitelko, proto jsme tedy apelovali na ten magistrát a hodláme v tom nadále pokračovat. Co se týká toho rozvoje území, samozřejmě cítíme potřebu, že by nebylo špatné, kdyby vznikla nová mateřská školka v tomto území, nová škola, případně občanské vodnost, ale zase narážíme na ten strohý fakt, že vlastně pozemky jsou soukromé. A můžeme se na tím zamyslet, můžeme to klidně udělat i předmětem jaksi veřejného projednání s občany, co by rádi, aby v tom území vzniklo, ale myslím, že budeme asi zůstaneme u toho, co bychom rádi. Realita bude asi trošku jiná. Pokud vám takhle to odpověď stačí.
Děkuji, ono to v zásadě bylo zodpovězeno. Studii na Machu Picchu my chceme, aby udělalo hlavní město, protože město je vlastníkem těch pozemků. Čili my tam nemůžeme malovat něco, co bychom si sice možná představovali, ale potom vlastník tím je hlavní město řekne, že si to představuje úplně jinak. Proto ten dopis a ten tlak na to, aby město řeklo, co si tam představuje a my, abychom se nad tím mohli bavit a případně říkat, tohle se nám líbí nebo nelíbí. Ještě daleko komplikovanější je to na západním městě, protože tam skutečně 95 nebo 8% pozemků je soukromých a vycházíme pouze z územního plánu a zatím nemůžeme nijak ovlivnit, že bychom řekli vlastníkovi, co ty tady plánuješ. Na druhou stranu nemůžeme vynaložit finanční prostředky, abychom někomu, když to řeknu úplně polopatě, na jeho zahradě namalovali něco, s čím on nebude souhlasit. Takže my vycházíme jenom a pouze z územního plánu a v tomto rozvojovém území bych taktéž doporučil, kdyby hlavní město Praha udělalo jakousi studii zástavbu na toto území, které bychom my připomínkovali, případně říkali, co si tam budeme představovat, protože takováto studie, a zdůrazňuji na cizích pozemcích, je v řádech ne 100 tisíců, ale milion korun, kdy bychom to taky tak pak teoreticky mohli vzít a hodit do koše. Takže to je všechno, co k tomu můžu říct. Striktně dodržujeme územní plán, neměníme územní plán. A dokonce doufám, že se někdy podaří prosadit nový územní plán, metropolitní plán, jak se tomu říká, ale zatím se to teda za x let nepodařilo a stále platí územní plán z roku 1998. Pan zastupitel Zeman. Obávám se ten nový území, jestli ten topik plány akci uvede, protože paní primátorka má už asi rok třístránkový dopis paní ministryně pro místní rozvoj, že asi z 10 důvodů pro nezákon ho bude něco řešit, pokud by ho snad zpoznal města schválilo. A to mluví o tom, jak teď poslanci z Plzně spotil stavební zákon, ale no, to tady nebudu někoho zabírat. Děkuji. Paní zastupitelka Halíkarová. Takový ještě jeden mikroproblém. Několik lidí mě upozornilo, že se v minulých dnech kácely nějaké zdravé, vzrostlé stromy ve vnitrobloku Brdičkova Amforová a že to úplně vypadalo, když je to nějaká prostě akce té skupiny lidí, kteří tam přijeli a nezdálo se jim to, tak upozornili mě na to a požádali mě, abych si zeptala, jestli to bylo promyšlené, jestli to dávalo smysl, jestli to dokonce nebyla nějaká krádež. A proč se, pokud to teda organizovala městská část, tak proč se to dělalo? Poprosím vedoucí odboru životního prostředí paní magistru Divíkovou, jestli o tom ví. Takže prověříme, já tu informaci nemám, ale děkuji za ní. To přesně jsou dotazy interpelace. Děkuji za to, jo, protože nemůžeme vědět všechno. Jedna věc bude informace o tom, co to je, a druhá věc samozřejmě informace o tom, zda to je bylo zákonné, nezákonné, v případě, že nezákonné, co budeme k tomu dělat a jak budeme postupovat. Ještě k tomu jenom řeknu, že těm lidem se to tak nelíbilo, že si i napsali číslo auta, které tam bylo, a nejsou to žádní takové ti jako systematičtí kverulanti, nebo ty, kdo mají poštář na okně, dívají se, co kdo dělá špatně, takže rozumní lidé. Jo, děkuju. Poprosím paní vedoucí Dilíku, aby potom se s vámi spojila, abyste si teď řekli vlastně, kde to přesně bylo a co je tam za problém. Děkuji. Paní zastupitelka Drahová. Já jsem ještě chtěla reagovat na to, co jste říkal, zejména teda k tomu západnímu městu, co se týče teda těch územních studií, přimlouvala bych se na to Machu Picchu, římské náměstí, zvážit skutečně, jaká by byla finanční náročnost a zda by se v rozpočtu přece jen prostředky minimálně na jednu tu studii nenašly. Ale co se týče západního města, bylo včera nebo předevčírem vlastně byl schválen harmonogram přípravy metropolitního plánu, kdy je zřejmé, že vlastně bude už koncem tohoto roku bude možné připomínkovat tu první verzi, ten návrh. Jak jsem už řekla, vlastně bylo by dobré, a myslím si, že to v zájmu městské části, tady jako nějakým způsobem rozvířit debatu o tom a rozvířit i zvýšit porozumění místních lidí, kteří se o to zajímají, co se vlastně chystá, jak to tam vypadá, jaké by měly vznášet i požadavky, protože mně přijde, že
opravdu, pravda je, jsou to soukromé pozemky, ale ti soukromí investoři si kupovali pole a jako je to nějak teda vymezené teďkom, ano, územním plánem, ten územní plán se tvoří nově. Víme, že tam teda, co já si pamatuju, kde pamětník jsem, tak tady byla ta vlastně nějaká územní studie, už opravdu ta první na západní město, tak tam měla charakter zahradního města, že jo. Od toho se postupně jako ustupovalo, ale je otázka, jaké tam jsou opravdu kapacity z hlediska té dopravní obslužnosti. Dneska se mluví o těch variantách, že tam bude nějaká větev metra B, je to taky limit, že než se dostaví metro B, ale teď jsou tam prostě směny pozemků nebo snaha o změnu pozemků z hlediska té občanské vybavenosti, kolik škol tam bude, kde tam budou a tak dále. Opravdu těch věcí tam běží hodně a doufám si říct, že málo kdo tedy třeba z veřejnosti tomu rozumí, jo? Nebo do toho má ten vhled, takže mě by přišlo vlastně hrozně fajn ve chvíli, kdy se otvírá metropolitní plán k prvnímu připomínkování, tak aby prostě městská část jako umožnila nějakou prostě prezentaci těch záměrů pro lidi. Já myslím si, že by se tady prostě 50, 60 lidí prostě, kteří to léta sledují, sešli, aby pochopili, mohli dávat připomínky potom třeba kvalifikovaný v rámci potom toho otevřeného připomínkového řízení. Děkuji, technický pan zastupitel Zeman. Jako jestli za něco předpokládat, tak je to metropolitní hodně velká bouda na celou Prahu, včetně naší městské části, a to je velice špatná zpráva pro všechny občany. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Pastrňák. Tak děkuji za udělené slovo, pane starosto, vážení kolegové a kolegyně. Já bych, jsem rád, že tady kolegyně Drhová vzpomněla na to, že je dlouholetá pamětnice a členka zastupitelstva. A tudíž bych jí rád připomněl, že tady na tom zastupitelstvu, nebo jsem též dlouholetý pamětník, zazněla řada různých studií, řada různých podnětů a návrhů, co se týče Machu Picchu. A některé ty studie byly i hrazeny z rozpočtu městské části a dobře si pamatuji, kdy konkrétně strana zelení radu a zastupitelstvo jako si dost napadala za to, že tady nehospodaří se ani změny v rozpočtu, že se tady platí zbytečné studie a když se konečně tedy jaksi zastupitelství a rada takže klidně to vem. No, ne, to se snažila. No, takže abych se vrátil danému. Takže když se naučila tam rada nakládat s těmi městskými prostředky, když tady máme daleko méně, než bylo dřív, a uvědomujeme si, že ta Machu Picchu skutečně není naše, neboť ta půlka je soukromá, půlka je hlavního města Prahy, tak nevidím, proč my bychom to měli financovat, protože stejně normálně to, co se tu zafinancovalo, stejně pak nám to hlavní město Praha zatrhne a schodí nám to za stolu. Jo. Oni si tam udělají, co budou chtít, tak ať tu studii teda udělají v rámci oni. Je to její, tak ať to udělají, my se k tomu pak můžeme jenom maximálně vyjádřit, jo. Ale já teda nejsem proto, abychom tady se platili miliony normálně dělat za nějaký studie, které k ničemu nebudou v podstatě. Děkuji, technicky paní zastupitelka Drhová. Já nevím, co mám využít, jaké je formu přihlášení se, pokud se chci pouze ohradit proti tomu, že já jsem tady druhé volební období, kolegové jsou tady první volební období a my jsme rozhodně tedy za to našeho působení se k žádným konkrétním studiím nevyjadřovali. Děkuji za ohrazení, pan zastupitel Praus. Děkuji za slovo, já jsem chtěl jenom se zeptat k tomu úklidu. Tady je naprosto nedostatečný úklid na parkovištích, které ale spadají pod technickou správu komunikací. A to jsem si vědom, nicméně jako je stížnosti od občanů, tak jsem se chtěl zeptat pana starosty, jak se to dá řešit. No, mimo jiné to řešíme tím, že tento týden jsme objednali, nebo na tento týden jsme objednali úklidovou partu, když to tak řeknu, která projde ve dvou dnech Prahu 13 bez ohledu na to, kdo je vlastníkem pozemku. To je jediné možné řešení, kromě telefonátu na TSK a podobně. Ale samozřejmě, že občana nezajímá, jestli pozemek je toho nebo toho, takže mimo jiné proto to děláme. Tento týden by mělo začít probíhat dvoudenní
akce plošného úklidu. Tak dále do dotazů a interpelací nemám nikoho přihlášeného, do bodu různé, otevírám bod různé, v kterém bych vám chtěl popřát krásné Velikonoce, chtěl bych vám poděkovat za dnešní účast a doufám, že se potkáme na dalším zastupitelstvu, čímž nekončím zastupitelstvo, ale mám přihlášeného pana zastupitele Petříčka, pan zastupitel Nejedlá. Děkuji za slovo, já jsem si počkal do ruky. Chtěl bych poděkovat za tu snahu o získání té zemní studie na Machu Picchu právě na Vistrátu. Tím jsem to dobrý ten materiál, co jsem přišel na stůl od seminářů. A druhá věc, chtěl bych tady na zastupitelstvo apelovat na všechny odbory zastupitele napříč politickým spektrem, aby se víc věnovali pozornosti místní agendě 21. Vycházeli vstříc požadavkům výboru MA21 na spolupráci. Protože musíme všichni zmínit své negativní vnímání agendy jako nepříjemné administrativy a snažit se jejich nástrojů využívat ke zlepšení komunikace s občany. Děkuji. Děkuji. Pan zastupitel Nejedlý. Děkuji ještě jednou. Já bych podpořil to, co tady říkal pan kolega Petříček, té agendě 21, to je strašně důležitý. Zároveň bych chtěl poděkovat úřadu městské části za součinnost teďka v sobotu na akci Vytvoříme Česko. Myslím si, že to bylo bohulibé. Taky bych chtěl poděkovat všem zastupitelům, kteří se zúčastnili akce a přidali do akce k aktivům. A taky bych chtěl všem popřát pokojné klidné svátky. Děkuji, já doufám, že samozřejmě v rámci akce Uklidme Česko potom sundáte ty plakáty, které jste vylepili po sídlišti, aby se to tady neválelo a nevítalo po 13. Děkuji a končím. Pan zastupitel Morňák ještě. Já bych měl takovou technickou ohledně to vlastně, že se tady z začátku říkalo ohledně něco ohledně porušování jednacího řádu, tak jestli se bude opakovat to porušení jednacího řádu, co se stalo vlastně, že když já jsem dal bod na program a nebyl vlastně uvedený v oficiálním vlastně programu ten můj bod a nebyl na úřední desce, tím byl porušen jednací řád, na který jsme tady vlastně spolu si podali ruce, jsme tady očísahali, když jsme tady vypadali z toho věcím zasedání, tak se mě zajímalo, jestli se to bude opakovat. A ještě bych to poprosil do zápisu. No, já bych k tomu chtěl říct jedno. Dřív to bylo tak, bylo to jakési zvykové právo, že program předkládal starosta, nicméně právě na váš popud program začala předkládat rada a rada tam ten váš bod neschválila. To je prostě celé. A nebylo nic porušeno, bod byl předložen. To je v pořádku. Ale nemůžete chtít poradě, aby vám odhlasovala něco, s čím nesouhlasí. Dle zápisu z rady to vůbec se o tom nejednalo, takže jste tam asi nemohla jako jste tam nepředložil. Porušili jste s tím vnitřní směrnici vlastně. Já doufám, že umíte číst na zápis z rady, takže v zápisu z rady je, že tento bod tam předložen byl. Děkuji a končím dnešní jednání zastupitelstva.